Ahoj, my vás vítáme u třetího dílu ze série videí o plánování kuchyně v XXX Lutz. My jsme se v těch minulých dílech zaměřili hlavně na plánování a samotné objednání kuchyně, která se nám aktuálně v Německu vyrábí. No a dnes se společně s Honzou podíváme na výběr, design a kvalitu kuchyně. Honzo, ahoj. Ahoj, Sandro. Já bych začal tím, co je vidět na první pohled, a to je styl a barva kuchyně. Jen připomenu, že máme dva základní styly, a to moderní a venkovský. Moderní je jednoduchý a nabízí velký výběr materiálů a technických vychytávek. Venkovský styl má prolisy na dvířkách a je spojený s barvou a dřevem. A když už jsme u těch barev, Honzo, kolik barev kuchyň snese? Kuchyně snese tolik barev, kolik snese zákazník. To si dělám samozřejmě srandu. Většinou jsou to dvě barvy v kombinaci se dřevem, keramikou nebo kamenem. Hodně taky záleží na velikosti kuchyně a na možnostech prostoru, do kterého má být kuchyňská linka umístěna. Honzo, a když se na barvy podíváme z praktického pohledu, tak která z nich je třeba nejkomplikovanější na údržbu? Určitě bych nedoporučil černou lesklou barvu a všeobecně můžeme říci, že tmavé lesklé povrchy jsou nepraktické a těžko se udržují. Dobře, černé se teda i v naší plánované kuchyni vyvarujeme. A co materiály? Co se materiálů týče, úplně ideální jsou matně lakované povrchy s úpravou proti otiskům. Tak to byla určitě užitečná informace, hlavně pro rodiny s dětmi. Honzo, pojďme dál. Já jsem viděla, že někdo má v kuchyni i masivní či dýhovaná dvířka. To také umíte zařídit? To samozřejmě také umíme zařídit. Tyto materiály jsou ale cenově náročnější a při jejich pořizování je také dobré zvážit vlhkost a stále se měnící teplotu v kuchyni. Pojďme tedy k další sekci. Jaké bys zákazníkům doporučil skřínky? Pro ukládání hrnců, pánví a podobně bych určitě doporučil široké dolní výsuvy, které zajistí to, že se ke všemu pohodlně dostaneš. Pro příbory a další menší kuchyňské vybavení doporučuji zásuvky blízkovarné desky, abys měla zkrátka všechno po ruce. A co skřínky, kam dáváme potraviny nebo třeba jídelní servis? Na potraviny určitě doporučuji výsuvné skřínky, kde se dá všechno skvěle zorganizovat. No a skleničky, kávové servisy a tak dále, ty je asi nejlepší ukládat do horních závěsných skříněk. Už jsme tedy probrali styl a korpus kuchyně. No a pověz, jaké jsou teď v kurzu pracovní desky? Nejvíc jsou stále ještě v oblibě laminátové pracovní desky, ať už širší či tenčí. Jsou robustní a dostupné snad v každé imitaci dřeva, kamene nebo keramiky a navíc jsou cenově velmi přijatelné. Poslední dobou ale začínají být trendy i dražší keramické či kamenné desky. Za sebe můžu říct, že my máme taky takovou doma a jsou opravdu velmi praktické. Můžu na ně položit třeba horký hrnec, nepoškrábe se a jednoduše vypadají opravdu skvěle. A když už jsme u té praktičnosti, tak bych ještě zmínil, že umíme udělat i skleněné obložení zadní stěny. To je taky dobrá vchytávka. Vypadá to skvěle a navíc, protože je to bezespár, tak se to velice snadno udržuje. Tak to taky mohu potvrdit, protože sklo, když se poprská, tak se pak jednoduše setře. Honzo, kuchyně, když ji vybíráme, nám má vydržet opravdu mnoho a mnoho let. Jak je to tedy s kvalitou? Tyto plánované kuchyně nám vyrábí 5 německých dodavatelů. Z našich nejprestižnějších značek můžu zmínit Novel nebo Dieter Knoll Collection a ty nabízíme s neuvěřitelnou 25-letou zárukou na celý korpus. Wow, tak to je opravdu hodně dlouhá záruka. Honzo, já ti moc děkuju za užitečné informace a na tebe a samozřejmě také na vás se budeme těšit v dalších dílech. Mějte se fajn.